Poté, co se ke mně dostala zpráva, že Lighthouse 2 má přijít opět na scénu, tak by z toho všeho bylo totálně špatně. Ale co se dá dělat? I televize musí na mladých nějak vydělávat, že ano? Každopádně lidi, já vás vítám u dalšího videa, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku. A začínáme. Mé jméno je Frajer. Lighthouse 2. Jenom otázka času, nic víc, nic míň. Je to prostě další show, kde se má objevit pár trapáků, kteří prostě chcou ukázat, že influenceři jsou prostě v pohodě. Ale já si myslím, že jednička prostě měla skončit. Když skončil Lighthouse 1, tak jsem si řekl, díky bohu, že konečně konec. Vidím, že jsem se velice mýlil. Už připravili i druhý díl, kde má přijít pár dalších lidí. Mohlo by to být v celku zase zajímavý, nicméně, jak už jsem řekl. Byla to jen otázkou času, je to totální zbytečnost, protože pokud tam budou dále vybírat další takovéhle, nebudu ani říkat, no tak, to prostě nikam nebude vést. Pro mě je teďka asi nejlepší sledovat Life Island, nebo Life Island, nějak tak to je. Netuším přesně, ani mě to nezajímá moc ten název, jako ten děj, co se tam odehrává, je to pro mě mnohem zajímavější, než sledovat tuhle tu kravinu. Takže pokud si mě teďka v komentářích budete ptát, jestli budu sledovat, či nebudu, či případně reagovat, tady máte jasné, ne. Jednoduché a prosté, ne. No a pokud se samozřejmě ptáte, kdy už konečně půjdu na kameru, už se blíží ten čas, kdy se zase ukážu zpět na kameře, protože ještě furt se necítím úplně nejlíp. Ale řekl jsem si, že na tu Lighthouse 2 musím něco udělat, jenom takhle pro srandu. Abych byl taky jeden z těch youtuberů, kteří prostě na tohle udělají jakože reakci, ale přitom jenom na to dělám svůj názor, jak to bude do budoucna. Prostě ne. A ještě k tomu, tenhle kanál dali na nový kanál Primi. Já prostě nemám co dodat, tohle je jenom zoufalý krok Primi, a aby rozběhli nový, prostě nějaký nový pořad na novém kanále, aby nalákali co nejvíce mladých lidí, kteří samozřejmě jako vždy budou utrácet své nemalé peníze z aplikace, která je bude okrádat i tak, ale to samozřejmě už nikdo neví, to nikdo prostě nevidí, a pokud chcete o tomhle vědět víc, na YouTube je to spousta, já na tohle zvlášť video fakt já nebudu, lidi toho po mně nechtějte. Zkrátka dobře, lidi si mysleli, že posílají jenom tu určitou částku, ale aplikace na pozadí ve skutečnosti ještě více okrádala, ale to už nikdo neví. Jestli nevidí do svých účtů, případně do účtu svých maminek, tak je to hodně smutný, ale o tom až někdy jindy, teda u mě na kanále vůbec samozřejmě. Takže tohle je můj celkový pohled na Lighthouse 2, prostě Lighthouse 2 je jedna z nejhorších, nebo celkově Lighthouse, nebudeme mluvit jenom o dvojce, budu mluvit o celkovém tomhletom souslovi těchto dvou slov. Lighthouse je to nejhorší, co mohlo potkat českou televizi. Prostě proč? Tihleti lidé mají zůstat na Instagramu, případně někteří na YouTube, ale nemá se toto dostávat do televize, pokud nejsou psychicky normální, což samozřejmě nejsou, jinak bych tohle v životě neřekl. Ale bohužel je to tak, takhle to funguje a takhle to prostě fungovat bude. Žijeme v retardované době, nebudu vám hlát, takže bohužel. Můžeme se netěšit na Lighthouse 2, která brzy bude na novém pořadu Prima. Je to smutné, ale je to tak. Tohle je z tohle videa všechno. Já doufám, že se vám případně tohle video líbilo, což nevím sice, co by se vám tady mohlo líbit, ale pokud ano, zanechte like, případně odběr, pokud jste zde nový, případně starší, ale YouTube vám ho z nějakého neznámého důvodu odebral, no a nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. Já se v tuto chvíli s vámi loučím, mějte se a v dalším videu. Čus.